Vítejte u dalšího dílu Hlasů zločinu, u kterého vás vítají novináři Václav Janata a Jakub Kvasnička. Dnes se budeme věnovat kolínskému gengu a jeho ústřední postavě a s ní ty máš, Kubo, velice osobní zkušenost. Otto Biedermann, pětinásobný vrah, hlavní vykonavatel vražd kolínského gengu a člověk, se kterým jsem dělal v roce 2017 rozhovor ve znojemské věznici. Bylo to celé takové zvláštní. Do dneška mám to úplně živě v paměti, když už jenom ten příchod do znojemské věznice, kde byl vlastně Otto Biedermann jediným doživotním vězněm, byl specifický a nikdy nezapomenu na to, jak se zvuk tak jinak odráží v té věznici, jak je to všechno takové tlumené a ten stísněný prostor, když prochází mezi těmi jednotlivými bloky a jdeš až do toho bloku dozadu, kde právě sedí Otto Biedermann, respektive oni nám to jenom ukázali, kde sedí, a potom nás paradoxně dovedli do výslechové místnosti. Do dneška si pamatuju, byly to dveře číslo 2. Policista říká, pánové, můžete dovnitř, vcházíme dovnitř a tam sedí Otto Biedermann. Diváci, kteří se na nás dívají, teď můžou vidět fotku, jak sedíme v tom stíseném prostoru. Oba jsme byli s kolegou Davidem Jaršem, se kterým jsem ten rozhovor dělal pro časopis Týden, poměrně prostorově výrazný, takže jsme tam byli namáčklí opravdu až legračně jako sardinky a naproti nám seděl Otto Biedermann. Bez pout, i když v té výslechové místnosti sice byly mříže v rohu, tak ten policista ho naproti nám posadil bez pout. My jsme jenom koukali kolem sebe, byl tam počítač, myš s drátem a tak a dalších asi 18 věcí, které by nás mohl úplně v klidu okamžitě napadnout, ale policista pravděpodobně věděl, že Biedermann už je v pohodě, ale bylo to divný, protože ten policajt vlastně říká, tak dělejte rozhovor a tady pod stole máte červené tlačítko, kdyby náhodou něco, tak zmáčkněte a odešel a nechal vás tam s tím Biedermannem, který seděl naproti nám bez pohout a koukal se do země a ten pocit byl zvláštní. Byl zvláštní, jak se samozřejmě ukázalo, Biedermann byl naprosto neškodný a opravdu to spíš je taková historka k zasmání, ale přeci jen, když sedíš s doživotně odsouzeným vrahem, který zabil 5 lidí v jedné místnosti, on nemá pouta a kolem je spoustu různých věcí, které by mohl využít pro to, aby tě jaksi minimálně přizabil, tak tehdy to nebylo úplně za začátku, vlastně my jsme, než jsme se vůbec do toho rozhovoru jako dostali, tak to bylo takové očukávání, vlastně kdo to naproti nám sedí. Ale seděl naproti nám člověk, který byl už, dá se říct, jako polepšený. Jo? Asi pravděpodobně z toho vězení nikdy nevyjde, protože přece jen pět vražd, ale ty moje pocity z Biedermanna jsem tehdy popsal takto. Skrz tlustá skla brýlí se dívá skoro až do brácky. Snaží se mluvit spisovně, uceleně. Nejde z něho strach. Jen občas nás zamrazí, když se odmlčí a hledá slova viny. Neřekli byste, že má za sebou 5 vražd. Navíc brutálním způsobem oběti bodal, střílel, znovu bodal, mlátil do hlavy v nekonečných krvavých emocích. A my si teď vlastně pojďme říct, kdo byl Otto Biedermann, kde se vzal a proč začal vraždit. Protože to je vlastně strašně zajímavé, že když já jsem se s ním bavil, tak on říkal, že ta hlavní motivace, on neměl žádnou patologickou motivaci, on neměl žádný důvod. Vždycky, když se díváme vrahům do hlavy, vždycky tam je něco, rodina, nebo zkrátka něco, co nějaká událost v životě třeba, která toho daného vraha ovlivní a poté on vraždí. Ale Biedermann ne, Biedermann byl normální kluk, který měl klidné dětství, vyrůstal v Tlustovousech, byl inteligentní, ale zkazil ho okolí. Byl to tradiční vlastně mustr toho devadesátkového zabíjení pro peníze. On opravdu, jeho hlavní motivací vraždění byly peníze a vlastně docela malé peníze. On, jak sám říkal, byl prostě blbej tu dobu. On, jak si říkal, vyrůstal dá se říct, v normální, v běžné rodině, právě v Tlustovousech, to je malá vesnička na Kolínsku, tam navštěvoval i základní školu a vyučil se vlastně na odborném učilišti lihovarnictví, stal se vlastně biochemikem, alespoň co se týká toho učebního oboru. Jenže už tam se z průměrného žáka najednou začal stávat žák problémový. A on o tohleto učiliště nedostudoval. Přesto získal zaměstnání v kolínském lihovaru, ale tam nezůstal příliš dlouho. Ono o tu Biedermanna to vlastně velice táhlo k bojovému umění,
dá se říct, k násilí, měl rád střelné zbraně, a tak není divu, že z kolínského lihovaru, kde ho ta práce příliš nebavila, rychle přešel do biznisu, který se týkal ostrahy, bezpečnostních agentur, bezpečnostních služeb. Tu vedl muž ve fialovém saku, Ivan Vrábel, muž, který neustále nosil fialová saka, člověk, který vlastně byl jakousi hlavou toho kolínského gengu, i když poté nedostal nejvyšší trest. Ten nejvyšší trest dostal Biedermann, protože on vraždil a on ten Vrábel je neměl úplně pod kontrolou z druhé strany. Ale Vrábel prostě potřeboval kata. On měl vymyšlené plány, respektive ten první plán, o kterém si řekneme, akorát prostě neměl nikoho v tu dobu, kdo by byl schopný zabíjet. Ivan Vrábel, jak si říkal, měl těch plánů skutečně hodně. On měl bezpečnostní agenturu, ale brzy přišel na to, že než aby peníze ochraňoval, tak možná pro něj bude výhodnější, když je bude krást. A k tomu přesně potřeboval člověka, který se nebude štítit použít i to nejbrutálnější násilí. A přesně tohoto člověka poznal v Biedermannovi. Jaro roku 1993. Pojďme si to říct teď, co se tam dělo, protože tehdy to byla loupež, která zaplnila média. Ivan Vrábel, provozní ředitel Safeguard, Roman Procházka, Jiří Šťastný a samozřejmě Otto Biedermann. To byla čtveřice, která se rozhodla, že přijede do centra Prahy k Václavskému náměstí a bude tedy v obchodním domě Krone krást. Jenže nebylo to tak jednoduché. Oni měli uniformy té bezpečnostní agentury, neměli problém se dovnitř do toho obchodního domu i po zavíračce vlastně dostat. Jenže problémem byl hlídač, který vlastně seděl na vrátnici a měl na starosti to noční dění v tomhletom obchodním domě. Jmenoval se Josef Dovhanič, byl 36letý tehdy v tom roce 93 a vlastně ze členy téhle bezpečnostní agentury se dobře znal. A takže ho ani vůbec nepřekvapilo, když najednou tihle muži v těch uniformách přišli němu do vrátnice v noci a začali se s ním bavit. On to bral možná jako takové veselé povyražení své obvykle nudné noční služby a tak byl za to paradoxně rád, když se objevili v jeho vrátnici a začal se s nimi bavit. Z druhé strany on je poté chtěl napsat do návštěvní knihy, respektive chtěl nějakým způsobem zaznamenat a to už byl impuls pro to, aby nastoupil Biedermann a toho strážného zavraždil. Já když jsem se bavil s Biedermannem o tom, tak on mi tvrdil, že do toho Krone vůbec nešel vraždit, že při mý první vraždě jsem nešel zabíjet, tam se mnou šli lidi, mělo to být domluvené, přepadení na oko, až později se to zvrtlo a pak už to šlo, je verze Biedermanna. Verze policie je ta, že ty lidé ze Safeguardu v čele s Vrábelem tam kolem toho chodili, ta Vrábelová firma snad to Krone hlídala a oni chodili stále kolem toho, jak ukrást ty peníze a že tam asi bude potřeba krev a dokonce dvakrát už to chtěli udělat, ale nikdo nebyl schopný udělat tu nejhorší věc, tedy zabít. No ale Biedermann toho schopný byl. To je verze policie, že opravdu tam, zkrátka hledali kata a to byl Biedermann. 3 200 000 korun si vydělali tehdy a paradoxní je, že Biedermann za to dostal snad jenom 200 tisíc. No ten obchodní dům Krone byl pro tuhle skupinu takový jackpot, protože denní tržby se tam tehdy pohybovaly kolem 3 milionů korun a právě s takovouhle částkou lupiči počítali, že tohle získají. Mimochodem Otto Biedermann měl za to slíbeno 200 tisíc. To měl být jeho podíl za to, co provede. A ty si tady říkal, že on ti později tvrdil, že vlastně nikoho nechtěl vraždit, jenže to, co následovalo na té vrátnici, to ukazovalo něco úplně jiného. Tam bylo 62 bodných ran. Přesně tak. Tam byly údery tomfou, škrcení, pak to bodání, které už jsem teď zmiňoval. Tohle nevypadalo, jako že nechtěl vraždit. Přeci jen asi náhodou nezasadíš 62 bodných ran a bodnořezných ran. Z nich nejzávažnější pronikly do dutiny břišní a do krku, přičem zasáhly zejména srdce, plíce, játra a střeva. Zkrátka asi máš nějaký předpoklad pro to vraždění. Zajímavé je, že tenhle ten případ vlastně nikdy nebyl zcela objasněn, alespoň v tu dobu, kdy ho policisté vyšetřovali krátce
poté, co se tohle všechno odehrálo, protože ti muži tedy zanechali mrtvého Josefa Dovhaniče na vrátnici, skutečně sebrali peníze bez toho, aby byli zapsáni v té knize návštěv, aby bylo zaznamenáno, že se tam objevili, rychle naskákali na Václavském náměstí do připraveného vozu a s těmi něco málo přes 3 miliony, s těmi penězmi, rychle ujeli pryč. Prošlo jim to a za 2 roky vraždili znovu. Červen 95, druhá vražda. Podnikatel Martin Srb. Podnikatel Martin Srb, to byl jejich dobrý známý výrobce rukavic a on udělal jednu velkou chybu v tom 95. roce. Se začal chlubit, že získal lukrativní zakázku a že se chystá na cestu do Spojených států amerických a že na tu cestu má doma připravený nějaký větší obnos peněz, že má doma trezor a tam ty peníze jsou. No a tohle, když se dozvěděla skupina kolem Vrábela, Biedermana, tihleti, dá se říct, ostří hoši, tak i hned téhle situace samozřejmě chtěli využít. No a 28-letého Martina Srbu 1. června vyzvedli u něj doma a nalákali ho, že si spolu zajedou do biliardového klubu do újezdu nad lesy. No a Martin Srb souhlasil, nasedl tedy s nimi do auta a teď ta skupinka jede v luxusním voze, v BMW a užívá si toho večera, jenže najednou tahle ta skupina nedojede až do újezdu, ale zastavuje na kolínské silnici, tedy mezi Kolínem a Prahou, na takovém odlehlém parkovišti. A tam mu Biedermann chladnokrevně vpálil do hlavy a do hrudníku 2 kulky z pistole Astra kalibr 38 a následně tělo podnikatele dává do kufru. Mimochodem policajtům pak cynicky při výslechu říká, že takové auto má kufr tak na 2-3 mrtvoly. Měl BMW Srb, takže ještě to doprovodí takovýmto komentářem později tedy. No smutně vtipné je, že našli vlastně jenom 7 000 a vrhací nože, které měl ten Srb velice rád a když se konečně, nebo respektive následně se chtěli dostat do toho trezoru, o kterém mluvil, museli napřed čekat, až tam nebude manželka jeho doma, tak se do toho trezoru dostali a ten trezor byl prázdný, protože ta manželka už předtím ty peníze všechny uklidila na bezpečné místo na radu svého kamaráda policisty. Tohle je velice zajímavý detail tohohle případu, téhleté vraždy toho Martina Srby, protože skutečně ta manželka se začala o svého muže strachovat. On se nevrátil domů a ona moc dobře věděla, že odjel právě s muži kolem Otto Biedermanna. A když se bavila se svým známým policistou, tak ten policista jí vlastně i hned řekl, na nic nečekej, vem děti, vem peníze a odjeďte z toho domu, protože jestli se tvému manželovi něco stalo, tak můžeš očekávat, že by se něco podobného mohlo odehrát i v domě. To bylo v nedalekých Přišimasech. A ta žena tedy na nic nečekala, vzala peníze, vzala děti, z toho domu odjela a ve chvíli, kdy vlastně tahle ta skupina přijela k tomu domu o den později, tak ten dům už byl prázdný. Oni chvíli vyčkávali, několik dní sledovali dění v tom domě, no a když si byli skutečně jistí, že uvnitř už nikdo není, tak tedy vstoupili dovnitř, použili klíče, které Martin Srb měl u sebe, jenže chyběly klíče od toho trezoru. Jenže ani to o tu Biedermanna, Ivana Vrábela a tyhle ty hochy kolem těch dvou ústředních postav nezastavilo a oni se rozhodli, že ten trezor přímo v tom rodinném domě v Přišimasech na Kolínsku rozřežou. Takže to jim dalo skutečně hodně práce, oni nad tím trezorem strávili tehdy několik hodin řezání, nakonec se skutečně dokázali dostat dovnitř, jenže zjistili, že v tom trezoru už nic není, že je prázdný. Manželka odjela, možná si tím zachránila život. No, netrvalo to dlouho, trvalo to přesně 6 dní a přišla 3. vražda. Tenhle ten souběh byl skutečně velmi rychlý, protože ta první vražda, jak jsme říkali, byla 93. v roce 93, tohle bylo o 2 roky později a to neuběhl ani týden a Otto Biedermann vraždil znovu. Tentokrát
šlo o Zdeňka Langera, 43-letého čerpadláře. Pracoval na benzínce, ta vražda byla hodně klíčová pro mysl Otto Biedermanna, protože pravděpodobně ho po ní začalo dohánět svědomí, aspoň částečně, i podle toho, co tvrdil. Ale pojďme si tedy říct, co se na té benzínce stalo napřed. Na té benzínové stanici to bylo klasické, jak kriminalisté říkají, El Paso, LP, loupežné přepadení. Tahle ta skupina se zkrátka rozhodla, že uprostřed noci zastaví na benzínové stanici a přepadnou čerpadláře. Předpokládali, že u sebe bude mít nějaký větší obnos peněz. A to také měl. Oni vtrhli dovnitř Otto Biedermann a Milan Chládek a Otto Biedermann vlastně hned v prvním okamžiku začal mířit na toho čerpadláře pistolí. Milan Chládek ten hlídal u dveří. Jenže přišlo mu, že Otto Biedermann je vevnitř nějak příliš dlouho a tak chtěl nakouknout dovnitř. A jak pootevřel ty dveře od té benzínové stanice a nakoukl dovnitř do té prodejny, tak Otto Biedermann se otočil, i ten čerpadlář sebou trhl, lekl se, kdo tam najednou vchází. No a v tom okamžiku, jak se oba otočili, čerpadlář se náhle pohnul, tak Otto Biedermann zmáčkl spoušť svého zbraně a čerpadláře zavraždil. Já jsem se na to Otta Biedermanna ptal a říkám, tady to byla opravdu nechutná poprava. Ten chláp vůbec za nic nemohl, když to byla obsluha benzínky, ty peníze vám vydal jim 30 000 korun, tam opravdu měli ho nechat bejt a jít, ale vzhledem k tomu, že on se teda trochu pohnul, tak mi říká Biedermann, seděl na židli, mířil jsem na hlavu nataženou zbraní, vešel komplic, ale jak jsem viděl prudký pohyb, instinktivně jsem zmáčkl spoušť. Bohužel došlo k čemu došlo, přidal jsem pak ještě další ránu. Já vím, jak to působí, teď to tak působí i na mě. Tenkrát jsme hold byli takový. Mimochodem, když jsme s Biedermannem mluvili o té benzínce, tak poprvé se mu draly slzy do očí. On opravdu to velice prožíval. Samozřejmě my si můžeme dohadovat, co mu věřit, co ne. Pořád je to pětinásobný vrah. Ale bylo vidět, že tohle to hodně trápilo. Že ho to hodně trápilo. Navíc on podle svých slov ani nevěděl, co vlastně jdou na tu benzínku dělat. Jestli jdou pro benzín, loupit, tvrdil Biedermann. Pravděpodobně oni se domluvili, že jedou loupit. Celá ta akce byl takový spěch, komplic jednu ráno zatroubil, že jedeme na benzínku. Nevěděl jsem, jestli jedeme natankovat nebo přepadávat. Vzal jsem si sebou pistoli, jako vždycky. Přepadání jsme dohodli až cestou. Nějak nás to napadlo, když jsme jeli pro benzín. A když se vlastně on mi pak přiznal, že toho čerpadláře zabil omylem, a když se ho ptám, co se vám v tu chvíli dělo v hlavě, když zkušený vrah, tehdy gangster, omylem zabije nevinného člověka. Má i vrah svědomí, i gangster. A on mi říká, kdybych byl chladnokrevný vrah, který nikdy ničeho nelitoval, jako mě všichni píšou nebo říkají, tak bych nemluvil, je opravdu hrozný s tím žít, pořád opakoval. Biedermann vraždy popisoval tak, že proběhl zrychleněji děj, že při tom vraždění se mu čas zrychlil. To bylo takový hektický, jako kdyby měl člověk výpadek, příchod, zrychlený děj a hotovo. Už to nejde vzít zpátky. Mimochodem, za těch 30 000 té benzínky, tam, kde zabili toho nevinného chlápka, těch 30 000 vzali a jeli do bordelu a okamžitě utratili za alkohol a prostitutky. Za jeden večer ty peníze utratili. A ještě jedna zajímavost té benzínce. Mnohem později se od policistů kolínský gang dozvídá, že na benzínce peníze byly, ale bylo tam 150 000 korun, akorát oni je nenašli, byly někde v šuplíku. A ještě asi hodinu předtím, než když přijel na tu benzínku, tak si ostraha odvezla 850 000 korun. Takže to mohlo být vlastně ve finále ještě dobrý lup. Ten 95. rok je pro členy kolínského gangu, řekl bych, zlomový. Protože ti muži, tihle gangstři se v tomhletom období vlastně přestávají podléhat jakékoliv kontrole. To jejich chování se vymyká, to jejich běžné činnosti, to byly vymahačství, to byly vloupačky a najednou v tom 95. roce to je skutečně vražda za vraždou. A řekl bych, že v tu chvíli už ani Ivan Vrábel, vlastně ten provozní ředitel té bezpečnostní agentury, ten, který vlastně ty kluky, ty muže dal dohromady, ty gangstry, tak
už nad nimi ztrácí vlastně z velké části svou moc a oni skutečně žijí tím stylem života, že jedou na benzínku a nejsou si jistí, jestli náhodou přepadnou nebo jenom jestli si načepují benzín. Jestli u toho jen tak mimochodem nikoho nezabijou. To je něco nepředstavitelného. Je vlastně paradoxní, že oni opravdu byli možná ještě zákeřnější, hnusnější a brutálnější než třeba odličtí vrazy. To srovnání opravdu nehapruje. Naopak, ten kolínský gang je možná ve stínu těch slavných gangů, berdychovců, odlických vrahů a dalších, samozřejmě těch všech různých gangstrů, 90, Mrázka a tak dále. Ale je to velice výrazný a velice symptomatický případ v rámci devadesátek. Je to typický nechutný případ, kdy se lidský život postrádal jakýkoliv smysl a vyvažoval se penězi. A vlastně to, jakým způsobem byly rozjetí, krásně dokladuje i čtvrtá vražda, protože členové kolínského gangu se najednou začali vraždit i mezi sebou. Čtvrtou obětí kolínského gangu se tedy stal Jaroslav Pavlíček. To byl muž, se kterým vlastně gangstři zavraždili Martina Srbu, se kterým rozřezávali jeho trezor a se kterým zjistili, že v tom trezoru nakonec nic není. Teď se on sám stal obětí svých tehdejších spolupachatelů. A šlo tam o to, že Jaroslav Pavlíček zdědil pozemky v Suchdole. A na ty si Ivan Vrábel a lidé kolem něj začali dělat zálusk. Jenom si to vezmi, ten motiv. Oni si mysleli, že když zdědil pozemky, tak oni ho zabijí a poté se za něj budou vydávat a ty pozemky prodají. To je uvažování 90-kových gangstrů. Budeš se vydávat za někoho jiného, že jsou to tvoje pozemky, toho radši zabiješ a ještě způsobem, to si musíme říct, jakým způsobem zabili. Zabil Otto Biedermann Jaroslava Pavlíčka, to bylo naprosto neskutečné. Bylo to v domě 28. září 1995 v domě rodičů Otto Biedermanna. Otto Biedermann tehdy dokonale využil to, že se s Jaroslavem Pavlíčkem vlastně dobře znali. Oni ho nejprve vyzvedli u něj doma, vylákali ho, že spolu někam pojedou a stavili se u Otty Biedermanna doma, nebo u domu jeho rodičů, kde vlastně s Ottou Biedermannem žila i jeho rodina. No a Otto Biedermann jenom vykouknul ven a pozval všechny k sobě domů. Odvedl je do části rodinného domu, kde tedy žil on, kde měl pár svých pokojů. No a tam nic nenasvědčovalo tomu, že se bude vraždit. Jaroslav Pavlíček přece svým kamarádům bezmezně věřil, jenže na to doplatil. 6 ran ze samopalu do něj vypálil Biedermann a protože se mu zdálo, že se ještě hýbe, tak ho dobil dýkou. Co je zajímavé, tak opravdu za stěnou byli ty rodiče a slyšeli těch 6 ran ze samopalu, jenomže Biedermann, jak jsme říkali, měl rád zbraně a sám Biedermann říkal v tom našem rozhovoru, to vyplývalo z našeho způsobu života, běžně jsme se scházeli u nás, běžně jsme stříleli i na dvoře, na zahradě. Samozřejmě rodičům se to nelíbilo, dostali jsme vynadáno, ale i kdybych střílel třeba z okna svého pokoje, nikoho by to nepřekvapilo. Takže rodiče možná houkli na Biedermanna, otí, co tam zase střílíš, ale v tu chvíli ležel v krvi zavražděný Jaroslav Pavlíček. Tahle ta vražda je skutečně něčím, co možná v jiných případech, nebo v jiných podobných případech nemá obdoby. To, aby skutečně ti svědci byli jen za zdí, jen ve vedlejší místnosti, slyšeli 6 ran ze samopalu, ale nijak nezasáhli, vlastně jim to tehdy opravdu nepřišlo nijak výjimečné. No a členové gangu vlastně toho Jaroslava Pavlíčka jen vynesli z domu, tak, aby příbuzní o ty Biedermanna nic nevěděli a zakopali ho. 0 korun. 0 korun z toho samozřejmě měli z předchozí vraždy 7 000 a bodací vrhací díky, nebo co to bylo. A z čtvrté vraždy 0 korun, protože oni samozřejmě chtěli, měli ten opravdu jako bizarní až hloupý business plán, že nějakým způsobem získají ty pozemky, ale mimochodem ten pozemek ještě v tu dobu nebyl ani úředně převedený na toho Pavlíčka. Oni ho zabili ještě dřív, než se vůbec stihl převést. No a matka potom toho Jaroslava Pavlíčka se samozřejmě na katastru rychle postarala o to, aby to bylo všechno zastaveno, aby zkrátka nedošlo k tomu, že, protože samozřejmě asi bylo jasné, že její syn zmizel, protože on zmizel, oni ho zakopali někde na okraji Prahy, takže samozřejmě další naprosto chladnokrevná vražda, kdy policie ani netušila, že jde o vraždu, protože Jaroslav Pavlíček se jenom ztratil. Pozemky nikdy převedeny nebyly, šlo tedy o další, dá se říct,
naprosto zbytečnou smrt. Naprosto. A Kolínský gang fungoval dál i bez Jaroslava Pavlíčka. Přišla další důležitá zakázka, vlastně rozhodující případ celé téhle série, která se týká Kolínského gangu, nebo členů Kolínského gangu. A to byla objednávka litvínovských podnikatelů, kteří měli problém. A tím problémem byli další dva podnikatelé, tentokrát ze Vsetínska, kteří těm litvínovským dlužili 2 miliony korun. Ti podnikatelé z Litvínova tehdy oslovili Ivana Vrábela, který se znovu tedy dostává tak trochu do popředí téhleté skupiny, a potřebovali od něj jednu věc. Chtěli, aby ti podnikatelé ze Vsetína byli natolik vystrašení, že jim tu jejich pohledávku splatí. No a plán byl takový, že jednoho z té dvojce, tedy Ivan Vrábel, nechá zavraždit a ten druhý se tím tak vyleká, že ty dlužené 2 miliony rychle vrátí. Hlavně exekutor byl jasný. Otto Biedermann, kdo tam s ním byl dál? S Otto Biedermannem do Valašského Meziříčí, kde ty dva dlužníci podnikali, vyrazil ještě Milan Chládek a Miroslav Karnoš. Ten byl nový v Kolínském gangu. Ten se neúčastnil žádné té předchozí vraždy. A asi to nebylo nejmoudřejší řešení právě Karnoše do tohoto činu přizvat. Ano, ano. Jedna z chyb, kterou udělal, byla třeba ta, že jel na místo činu s svým autem Renaultem, což byl jeden z důkazů. Dalším z důkazů, protože my musíme říct, že ta pátá vražda byla labutí písní Kolínského gangu. Byla to jejich finální vražda, šlo o finální prozrazení. A vlastně až od té páté vraždy pak policie začala rozplétat ty předchozí vraždy. Šlo o to, že kromě auta si ten podnikatel zavražděný také napsal detaily o schůzce do svého elektronického diáře, který později policisté našli a vytáhli z něho ta data. Možná si pojďme říct, jak probíhala ta samotná vražda. Cílem byl Tomáš Blajer. 45-letý podnikatel, který obchodoval s barevnými kovy právě ve Valašském Meziříčí. No a tahle skupina kolem Kolínského gangu se sama začala vydávat za podnikatele. A s tímhletím Blajerem si domluvili schůzku v hotelu Apollo právě ve Valašském Meziříčí. Ti muži se tam setkali v jednom z pokojů a začali dojednávat fiktivní obchod právě z mědí. Začali nabízet měď, kterou by rádi právě Blajerovi prodali. No a ten plán byl takový, že jakmile Blajer si stoupne například někam ke zdi, zkrátka otočí se k téhle skupině zády na tom hotelovém pokoji, tak tam vyskočí vlastně vrah přímo k němu a zezadu ho bodne. A zajímavé je, že tehdy bylo domluveno za zvláštní příplatek, aby těsně před smrtí zaznělo, někdo pošeptal do ucha té oběti, pozdravuje tě Litvínov. Tohle bylo za zvláštní příplatek. Jenže přišel problém, Tomáš Blajer na tom hotelovém pokoji si jen sedl do křesla a otočil se přímo proti členům Kolínského gangu. A oni tak trochu znejistili, protože jim narušil najednou jejich plán a začali se bavit o té mědi. A pak přišli na zajímavý nápad, jak toho Blajera vylákat tak, aby se k ním otočil zády, což je trochu zajímavé, protože jindy jim nevadilo střílet, ať už byl někdo otočený zády nebo čelem, to jim nevadilo, ale v tomhletom případu vlastně není ani příliš jasné, proč se chtěli držet tohoto striktně daného plánu, možná se báli, aby jim ti litvínovští podnikatelé potom zaplatili, kdyby třeba nějak zjistili, že to neproběhlo celé tak, jak oni si přáli, jak si to oni objednali. No a začali se bavit o mědi a využili toho, že Tomáše Blajera zajímalo, kolik té mědi na prodej vlastně mají. No a Otto Biedermann s Milanem Chládkem stáli u okna a připodobnili vlastně, my té mědi máme plný sklad a ten sklad je velký asi jako tamhle ten sklad naproti hotelu. Pojďte se podívat k oknu, takhle ten sklad je asi zhruba veliký. No a ten Tomáš Blajer tedy vstal z křesla, přistoupil k tomu oknu, aby si prohlédl ten sklad, který stál přes ulici naproti hotelu. No a to byl ten okamžik, kdy vlastně Otto Biedermann vytáhl nůž zezadu
ho zabodl do břicha tohoto podnikatele a do ucha mu údajně tedy skutečně pošeptal: pozdravuje tě Litvínov. Neměli tlumiče na pistolích, takže bodal. Jenomže, jak jsem říkal, došlo k chybám. Policisté začali vyšetřovat tento případ, když našli mrtvolu. Oni ji našli až po delší době, protože nesmíme ještě zapomenout na zajímavý detail, že členové kolínského gengu vlastně ještě zamkli ten hotelový pokoj a v zámku zlomili klíč a odešli potichu z toho hotelu. A očekávali, že i ten zlomený klíč vlastně tak trochu oddálí nález té mrtvoly, kterou mimochodem zastlali do postele na tom hotelovém pokoji. A budou mít čas na to z Valašského Meziříčí zmizet zpátky do Kolína. 90. poprava ze zadu, bodání, nájemná vražda, pošeptání vzkazu, zlomení klíče v zámku, zastlání do postele, to prostě další opravdu znaky té doby. A jak jsem říkal, policisté tedy stejně to tělo samozřejmě našli. No a jako první, protože Blyer byl ve městě poměrně známá firma, vědělo se, že se pohybuje na hraně, a tak ho začali prověřovat v rámci, tu vraždu začali prověřovat jako hlavním motivem podnikatelský spor. Věděli, kdo to je a věděli, v jakých kruzích se pohybuje. Zároveň, jak už jsem říkal, on si detaily o schůzce psal do toho diáře, jenomže ty policisté ho v tu chvíli nedokázali rozkódovat rychle. Ono pak ho rozkodovali a pomohlo to jako další důkazní materiál, ale nebylo to hned. Oni pomohli příbuzní, kteří pravděpodobně znali to heslo a dokázali rozkodovat tenhle ten elektronický diář. Ale vím, že jim to trvalo nějaký delší dobu, ale jedním z hlavních jako věcí bylo to auto toho Karnoše, které tam bylo, Renault 25. No a vzhledem k tomu, že se policii podařilo určit majitele Renaultu, tak prvním zadrženým, nebo prvním člověkem, který šel na výslech, byl právě Karnoš. Nováček. Nováček, ano. Ten nový přírůstek do kolínského gengu, asi mu Otto Biedermann do dneška nemůže přijít na jméno, protože právě Karnoš práskl Chládka a Biedermana, ale respektive on tvrdil, že se s tím podnikatelem sešli, ale že ho nezabili, že ano, že s ním byli, ale policisté už tu dobu samozřejmě tušili. No, Karnoš začal mluvit, navíc těch důkazů skutečně přibývalo, ať už to bylo to auto, kterého si lidé všimli. Ono bylo tehdy prý údajně tak zvláštně zablácené, že vůbec nebyly vidět registrační značky a právě to některým svědkům přišlo podezřelé a později, když se dozvěděli, že policie něco takového před hotelem Apollo vyšetřuje, tak se přihlásili. Přihlásili se s tím, že ano, my jsme viděli podezřelý vůz, měl zvláštně zablácené registrační značky. Je to zvláštní, že vůbec někdo si něčeho takového všiml. A ohlásil to později na policii a to pak detektivům vlastně velice pomohlo. No a tím, že Karnoš začal mluvit, tak kriminalisté se dostali k celé téhleté skupině. No a jak už to bývá, když začne mluvit jeden, tak samozřejmě zkušený kriminalista během výslechu toho dokáže využít, dostane se takzvaně tomu vyšetřovanému do hlavy a brzy začnou mluvit i ostatní členové. A přesně tak se to stalo i v tomhletom případě, protože netrvalo dlouho a jeden člen začal vlastně vypovídat a začal žalovat na druhého. Tehdy moravskou mordpartu vedl Luboš Valerián, známý vyšetřovatel, velice úspěšný vyšetřovatel. Právě Luboš Valerián je považován za jednoho z těch, kteří Biedermana rozmluvili, přičemž sám Biedermann hrdě a egoisticky, když jsme spolu mluvili, prohlašoval, že on se přiznal sám, že Valerián si připisuje zásluhy, které neměl, protože Biedermann, kdyby se nepřiznal, tak by zkrátka Valerián to z něj nedostal, ale tam je vlastně zajímavé, že jak ten kolínský gang působil po celé České republice, tak ten spletenec začal právě od té páté vraždy a Biedermann, který se dozvěděl, že na něj ostatní práskají, tak začal mluvit. Zabrali otcovské domluvy jednoho ze starších kriminalistů, vrchního komisaře Václava Hrčka, říkal nám v rozhovoru Luboš Valerián. Proč močíš, když Karnoš s Chládkem všechno svádí jenom na tebe? Řekl popravdě. Tak oni takhle, naštval se Biedermann a promluvil. A najednou začal mluvit o tom všem, co
vlastně spáchal, protože ani jedna z těch 4 předchozích vražd nebyla vyřešena. Mimochodem, myslím, že o 2 se ani jako nevědělo, protože ty lidé byli někde zakopáni. Takže on to ze sebe postupně vysypával a přiznával se k dalším a dalším vraždám. No, kriminalistům musela spadnout brada, protože z ničeho nic, oni vyšetřovali jen mrtvého podnikatele ve Valašském Meziříčí, ale Biedermann najednou řekl, to jsem já byl v obchodním domu Krone, to jsem já zavraždil Martina Srbu a rozřezal jeho trezor v domě v Přišimasech, to jsem já zabil čerpadláře, já jsem se zbavil svého kolegy Jaroslava Pavlíčka. On skutečně přiznal všech těch 5 vražd. Luboš Valerián mluví o Ottovi Biedermannovi jako o svém v uvozovkách nejoblíbenějším vrahovi. Byl to strašně zajímavý případ. Vznikl mezi nimi velice zvláštní vztah, který byl podpořen třeba i tím, že Biedermann nechal po svém zadržení zahrát detektivovi Valeriánovi píseň v rádiu. Ahoj Sprinte, jste super rádio. Píšu vám z ostravského rekreačního střediska, cela číslo 375. Chtěl bych nechat zahrát svému vyšetřovateli podplukovníkovi Luboši Valeriánovi. Ačkoliv budu pravděpodobně nominován na celoživotní rekreaci v pevnosti Mírov, tak jsem na něho nezadevřel. Měla by to být skladba Včera mě někdo trefil od Daniela Landy. Díky a možná ještě snad zatím ahoj VAT PS, pokud možno v sobotu 30. června 1996 VAT se Biedermann podepisoval podle své oblíbené whisky VAT 69. A Biedermann mi pak říkal, že díky tomu, že mu nechal zahrát tu píseň, tak se spolu skamarádili, respektive, že si Valerián myslel, že k němu získal zvláštní vztah, ale ten Biedermann opravdu jako masivně tím Valeriánem ne pohrdal, ale hrozně ponižoval jeho zásluhu. Říkal to, já jsem to přiznal, já jsem ten hrdina, ne Valerián. Jako kdyby v tu chvíli chtěl dát najevo, že Valerián není tak schopný, jak se o něm říkalo. Ale samozřejmě Valerián je velice schopný policista. A všude vypráví, jak odhal 5násobnou vraždu. Přitom on rozkryl jen tu poslední. Ke všem ostatním jsem se mu dobrovolně přiznal. A pak ze mě v policejním věstníku ještě udělal pěknýho hlupáka. Tomu mám trochu za zlý. O tom, proč se přiznal, mi říkal, že už prostě toho tenkrát na mě bylo moc. Neunášel jsem to, chtěl jsem pryč, položit, sundat to ze sebe, jít od toho. Prostě toho na mě bylo moc. Stačilo držet hubu. Pořád mi opakoval, stačilo držet hubu a přišli by mi tu poslední vraždu. Jenomže to nešlo. Nešlo s tím žít a já už jsem to musel přiznat, tvrdil mi Biedermann. No, soudní jednání pak proběhlo poměrně rychle, i přesto, že šlo o rozsáhlou skupinu toho kolínského gengu. Jiří Šťastný, jeden z členů toho gengu 12,5 roku, Roman Procházka 13, Karnoš, díky kterému vlastně kriminalisté přišli na tu poslední vraždu, ten si odnesl 13,5 roku za mřížemi takovýhle trest. Ivan Vrábel 24,5 roku, to byla vlastně jedna z těch vedoucích postav. No a Otto Biedermann, ten skončil s doživotím. Než dostal do životí, nechal tedy zahrát tu píseň. Mimochodem, on, když jsem se ho ptal na tu písničku, říkám, vy jste vážně nechal zahrát Valeriánovi písničku v rádiu? A on říká, no, tak byl to první rok vazby v Ostravě, přišlo mi to jako dobrá recese, ale pan plukovník mi nechal zahrát zpátky, říkal s černým humorem, ale poté dodal, že si asi ještě neuvědomoval pořád, co se děje, že ho čeká doživotní pobyt ve vězení. A mimochodem v tom vězení potkal spoustu slavných vězňů. Je strašně zajímavé, že viděl ve Valdicích utíkat Jiřího Kájínka. Já to sledoval zrcátkem z vedlejší cely. Hodil si bílý špagát z okna, na konci byla taková kotva. Když bouchla o zeď věznice, to byla rána. A do toho ten špagát, sněhově bílej, visel na zdi té červené věznice a zářil do tmy. Strážní sice rozsvítili reflektor, ale přesto si ničeho nevšimli. Ve Valdicích, kde seděl dlouho, poté se tedy přestěhoval do Znojma, seděl třeba s Ludvíkem Černým, o kterém jsme už také mluvili, z Orlických vražd. Bydleli jsme spolu na oddělení na Mírově i ve Valdicích. S těma vraždama je to těžký takhle hodnotit člověka. Tvrdí, že je nevinný, já bych mu to snad i věřil, ale jeho případ jsem neskoumal. Na mě působil dojmem citlivého člověka, takovej rodinný typ. Celkem jsme si sedli do té doby, než sedal k adventistům, ale na pokec v pohodě. Na Otto Biedermanna vzpomínal naopak i Jiří Kajínek poté, co už byl z vězení venku. A takhle o něm mluvil v rozhovoru, který se naší televizi podařilo natočit. Zrovna mi přišel od Otty Biedermanna pohled, kde píše, že už 2 roky čeká na projednání druhé žádosti o podmínečné propuštění, takže čeká na zázrak. Tady
My jsme spolu prostě v kontaktu tak velice sporadickým, ale stále ještě jo, občas mi prostě napíše, jak se má, co se děje. S Otto Biedermannem jsem vlastně ve vězení byl mnoho a mnoho let, ať to bylo ve Valdicích, ať to bylo na Mírově, ať to bylo v Rýnovicích. Je to jeden z mála lidí, který se ve skutečnosti ke všemu přiznal. Většina vězňů říká, že to neudělal, nebo že advokát to udělal špatně, nebo že policie to udělala špatně a tak dál. A Otto Biedermann ten to nezapíral, řekl to tak, jak to bylo, řekl, byl jsem fakt hlupák, byl jsem mladý kluk, blbej, je mi to líto. Z mého pohledu Otto Biedermann určitě jako je člověk, který by měl dostat druhou šanci, i když vím, že se to mnoha lidem nebude líbit. A je to právě Jiří Kajínek, který dlouhodobě lobuje za to, aby byl Biedermann propuštěn, protože on říká, že pokud je někdo z těch doživotáků napravený, tak je to právě Biedermann, který opravdu lituje toho, co udělal ve své mládí. A i v tom našem rozhovoru pořád říkal, my se s psycholožkou snažíme přijít na to, proč jsem se tak choval, kde se to ve mně vzalo. On si opravdu částečně asi připadal jako v nějakém filmu, jako člověk s absolutní mocí, a když to vidí dneska s jakýmsi odstupem, tak toho asi opravdu lituje, a já jsem z něj měl ten pocit, že toho lituje. Mimochodem, v tom rozhovoru mi přiznal, my ten rozhovor dáme na naše sociální sítě, můžete se podívat na náš Facebook, tam ho celý zveřejníme, pokud chcete. O fanince Gotyčce mluvil, že vlastně on měl několik jaksi příznivkyň v tom vězení a psali mu hodně podivné dívky s podivnými obsesemi. Její první fotka, co mi poslala, byla, jak pozuje na hřbitově. Gotyčka, no. A já jsem se ho tehdy zeptal, Gotyčka, já jsem to moc nevěděl, bylo to docela vtipné, když se bavíš doživotně odsouzeným vězněm. To je takový ten emostyl, jsem se ho ptal, a ona mě úplně věděl. Emáci, to je něco jiného než gotici. Gotici, to byste gotiky urazil. To se takhle jako různě dělilo, tyto styly, a on mluvil o té gotičce, že si spolu psali, ale poté se vdala a už mu přestala psát, protože rodina jí to zakázala. Takže vlastně v tom vězení zažíval ještě takovéhle jako věci a pořád chce ven. Nutné říct, že on ale sice ano, chce být propuštěn, ale na druhou stranu ve věznici se rozhodně nechová jako vzorný vězeň, protože na to třeba poukazoval i státní zástupce, když se právě řešila možnost podmínečného propuštění Otty Biedermanna. Ze strany věznice Rýnovice jsou k jeho osobě četné negativní poznatky a zároveň nelze predikovat řádné vedení života na svobodě, neboť jak vyplývá ze znaleckých posudků, ta míra recidivy je poměrně vysoká, odsouzený trpí poruchou osobnosti a má tendence ospravedlňovat své jednání, bagatelizovat tu trestnou činnost, takže za mě nesplňoval ty podmínky pro to, aby soud mohl jeho žádosti vyhovět. Není to tak dávno, co chtěl Biedermann znovu ven a znovu neuspěl se svým požadavkem. Když byl u soudu, tak opět říkal, byl jsem mladý idiot, co se chytil špatné party, smysl života jsem hledal v násilí a vraždách. Biedermann nyní trpí nevyléčitelnou roztroušenou sklerózou, chodím na chemoterapie, pobírám invalidní důchod, jsem teď v podstatě poloviční mrzák, na svobodě budu rád, když se budu schopen postarat sám o sebe, říkal u soudu. Když se na ně dělali psychologické posudky, přesně to kopírovalo to, co on říkal. Agrese a násilí mu poskytují pocit dokonalosti, nadřazenosti a úspěchu a částečně ho ovlivnily filmy. Takže vlastně úplně banální a jenom lehký náznak nějaké patologické, psychologické poruchy, ale opravdu ten člověk to dělal možná tehdy pro zábavu a pro ty peníze hlavně. To byly Hlasy zločinu. Sledovat nás můžete na CNN Prima News, na našem zpravodajském webu, a poslouchat samozřejmě ve všech podcastových aplikacích. A také nás sledujte na sociálních sítích.